Na hřišti základní školy v Měcholupech proběhl druhý ročník školní olympiády. Tak krásné ráno, podruhé tady v Měcholupech ve škole. Vítám vás na druhé školní olympiádě. Akce zde proběhla za velké podpory městyse Měcholupy a zúčastnilo se ho opět mnoho dětí jak z místních, tak i z dalších přilehlých obcí. Městys Měcholupy jako zřizovatel základní školy v Měcholupech je rád, že tyto aktivity tady probíhají. V dnešní době, kdy toho pohybu máme všichni poskromnou, jsem osobně velice potěšená, že se nám podařilo už druhý ročník naší školní olympiády zorganizovat. Za pomyslné rozcvičení všech účastníků se dá v tomto případě považovat i vytvoření olympijských kruhů. Olympijská vlajka je tedy vztyčena a závodníci se mohou pustit do jednotlivých olympijských disciplín. V letošním roce to probíhá vlastně v podobném duchu, kdy máme 5 atletických disciplín, a to 60 metrů, hod kriketem nebo hod vrch koulí, potom běháme dlouhé tratě, a to je 300 metrů nebo 600 metrů, pak máme disciplínu skok do dálky, no a poslední disciplína je hod na cíl. Druhý ročník Měcholupské olympiády navštívili i 2 uznávaní sportovci. Tím byl zástupce klubu G-Titan ze Žatce a úspěšná plavkyně Lucie Svěcená. Plavkyně, která toho dosáhla vlastně původem z Lipence a dosáhla mnoho úspěchů vlastně ve svém oboru motýlek. A je to takový vzor pro ty, kteří i z těch malých vesniček, potažmo ze Žatce, mohou dosáhnout třeba i olympijských úspěchů. Takže se na ní moc těšíme. Tak Lucie, prosím tě, já vidím, ty jsi rekordmanka na 50 i na 100 metrů, ale řekni, čemu se teď věnuješ? Já už jsem normálně zaměstnaná, ještě teda na chviličku, protože za měsíc odcházím na mateřskou a věnuju se dětem, věnuju se sportovcům, protože pracuji v olympijském týmu neboli na olympijském výboru, takže se zaměřuju na jeden z těch nejlepších projektů, co se vlastně vytvořil na půdě olympijského týmu, a to je olympijský víceboj, takže se zaměřuju tady tomu. Tak já vás zdravím, jmenuji se Ondra Jíbl. Chtěl bych vás pozvat na nábor, který pořádáme. Tréninky jsou úterý a čtvrtek od 3:30 v G-Titanu v Žatci. Tak pokud se zaměřím na váš sport, jakých úspěchů jste dosáhli, možná těch nejvyšších? Tak já jsem byl na mistrovství světa v Itálii, kde jsem vyhrál 2. místo. Potom jsem vyhrál mistrovství České republiky 3krát a dalších plno zápasů jsem vyhrál cenných. No a co samotní olympionici a jejich bezprostřední zážitky z těchto letošních závodů? Ahoj, jak se jmenuješ? Liduška Sládečková. Liduško, prosím tě, řekni mi, co dneska si všechno tady dělala už za sporty? My jsme teďka zatím dělali, jenom běhali jsme tak dokola a běhali jsme rovně ještě. Zali jsme hmíčkama, běhali jsme a potom jsme ještě objeli Cejžiště. Ahoj, prosím tě, z jaké jsi školy? Z Měcholup. Tak jestli pak víš, co tady dneska děláme? Olympiádu. Tak a co vše dneska už jsme tady udělali, co myslíš? Běhali jsme kruh, běhali jsme rovně, házeli jsme
My se snažíme samozřejmě v rámci kroužku, aby naše děti sportovaly, protože ty pohybové aktivity jsou nesmírně důležité. Bereme ty děti od těch mobilů, tabletů a počítačů. Sám vidíte, že tady máme krásný sportovní areál a využíváme ho hojně nejenom v rámci tělesné výchovy, ale právě i těch kroužků. My jsme z 7. třídy a ze školy ze Š. Michalupy. Tak pojďme říct si, dneska je tady hodně sportu. Který sport máte za sebou? My už máme běh 60 a házení kriketníkem. Jo, házení kriketníkem. Tak a co říkáš ty? Jak se ti tady líbí a který sport je možná takový ten tvůj nejoblíbenější? Můj nejoblíbenější sport je skok do písku. Mám nejradši to házení. To jsme taky dělali. Já jsem strašně ráda, že je tady tolik dětí a že se to pořádá i v těch menších vesnicích či městech, takže já tady to strašně ráda pozoruju a ty děti jsou strašně nadšený, takže já jsem ráda, že jsem tady. Máme tedy dobojováno a samozřejmě i vše patřičně sečteno. Nezbývá než ocenit ty nejlepší, a to po jednotlivých třídách. V případě těch nejmenších tedy přípravek dostal svou cenu každý, což se u malých závodníků setkalo s velkým projevem radosti. A zlatou medaili získávají Jindrová Klára a Tábor Josef. Třetí třída, zlatá medaile Jindrová Klára a Tábor Josef. Závěrem také musíme dodat, že tento den na všechny olympioniky čekal i dárek v podobě originálního olympijského trička, které bude nadlouho všem připomínat tento pro tuto školu významný počin, a těch se zde tedy rozdalo úctihodných něco přes 300 kusů, takže sláva vítězům a čest poraženým.